dne 1. listopadu se v 9 hodin sešla hrstka odvážlivců a vydala se na podzimní úklid okolo Olšovce. Po základním poučení o bezpečnosti práce a rozdání rukavic a pytlů jsme se vydali z hřiště směrem ke kempu. Hned okolo hřiště bylo znát, že minulý týden zde byl rybolov, a to i přes snahu organizátorů, kteří úklid jistě vzali zodpovědně, bylo na zemi ještě nalezeno několik plastových napichovátek a další podobný odpad. Za restaurací Hastermann byla nalezena začínající černá skládka, která byla z lesa odklizena a informován o ní obecní úřad. Nepořádek byl až k tomuto místu spíše nárazový. Zbytek trasy byl jen na určitých místech poset odpadem, takže se nám povedlo užít si i krásný podzimní dušičkový den v naší obci. Nebyla nalezena ani žádná očekávaná kuriozita, mezi největší odpadkový zážitek patřila chudinka myška a krásný zelenající se chleba. Tímto bych chtěla poděkovat za sdružení Volný čas všem účastníkům, kteří využili možnost a zapojili se do úklidové akce, ale také těm, kteří tudy chodí a nedělají nepořádek. Akce proběhla v rámci mezinárodní kampaně Uklidme svět a za materiální podpory Českého svazu ochránců přírody. Na závěr akce obdrželi účastníci drobný dáreček za pomoc a již nyní plánujeme další opakování této akce.